kostele svatého Bartoloměje v Chebské křižovnické ulici probíhá v těchto dnech výstava obrazů Jakuba Španhela. Tento 28-letý malíř je absolventem Pražské akademie výtvarných umění, kde byli jeho profesory Jiří David a Milan Knížák. V současné době je členem uměleckého sdružení Luxus a Společnosti pro současné umění. Jakub Španhel se zúčastnil loňského tvůrčího sympozia ve Františkových lázních pořádaného Chebskou galerií 4, která je rovněž spoluorganizátorem jeho nynější výstavy. Církevní interiéry jsou přitom jeho oblíbenými. Tématem jeho diplomové práce na Pražské akademii proto také byla instalace rozměrných pláten v sakrálních stavbách. Na Chebské výstavě se mladý výtvarník prezentuje více než desítkou rozměrných akrylových pláten, která vznikla v průběhu posledních 2 let. V kostele svatého Bartoloměje budou k vidění až do konce září.